litrovou lehkou kolu a kofolu litrovou. Ty vole, švédská trojka. Přijede jako kotě. Co bylo? To by to bylo, vole. Lízátko, ne ty, trubko. To jsem si nesednou dozadu, co? Ty, aby tam bylo líp vidět. Zastav ještě. Asi přelezu, vole. Do prdele. Co sedačky? Pompézní, ne? Ty asi pravý. Ty vole, že jo? Do píči. Ty k tomu hodili. Ty vole, co je s tím, vole? No nevím, to je blbě, ty vole. Ty vole. Zamčám, vole. Co vem ještě? To nejde, vole. Ty vole, tak to je nějaký jiný, jak jedem se na to. Co dělá přihlásit? Ježiš, ano. Ty vole, já jedu. Poslední věta před smrtí. A jedu pičo, první jízda po 2,5 letech. Dej ten loket z okna, vole. Držíš Prahy? To kam do rodo? Jo, můžeš tam rodo odrážit. Víš, jak to štěplo? Tam ještě můžeš si přidat pátek. A máš zádu ty 2,5. A ty nám tady takhle, že tam doma faknout? Jo, no má faknout. Ale ty podložky mají zádu ty, co směl, no, takže si nech udělat fakt ty dvojky teda. Tam jedeš na to a pumpu, vole, tam tady ten. No jedu, jo, ale tam to nedá. No tam to ještě jet, vole, tak tady na ten kuráč a otec tam podveš odsaď. Kundy, pustě! To netroubí, vole. Netroubí. Netroubí, no. To je pecka, vole. Škoda, že nehraje nějaká hudba, vole, nějaký negři. Světla svítě všechny, jo. Kontroloval. To je jasný, vole, svítí všechno, vole. To jedna, vole. Ten tahá, co? Odboč. To jsou Kingovi, ty vole. Karamba, vole. Fakt. Jo. Ty vole, vodec mě, vole. Já taky nejsem volenkou, vole. Ty vole. Tak mám odsaď vylíst, vole, do říti. Hoši, ty vole, tahá to jak TDIčko, vole. Jo. Ty tady nejdou otevřít dveře, vole. Hoši, ty to je šmoula, vole.
Tak co, dobrý, sleze do mě pak zpátky, já už s ním nejedu, on za to tahá, tyjo, jak drak. Nebo zkusit. Opři se o kapotu, asi natočím, co? Ještě nějaký maserský poze. Dobré video. Jo, já to asi nějak sestříhám, jako. Hodně popelní,